Alors, sur PC, je suis comme il vient dans le canal, ça a coup. Na YouTube. Dneska, potom na Instagramu, samozřejmě vysílá živý stream. Oficiálně by to mělo vypnout 10 minut, až přijdu z krámu. Tady teď já jdu do krámu skoupit pivo. Taková věc, kterou já dělám minimálně 10krát denně, že si chodím do obchodu kupovat pivo. Protože já si myslím, že pivo je prostě... Kdo nepí, jak se říká to přísloví, kdo neskáče není Čech, já si myslím, že je to jinak. Já si myslím, že to, kdo nepije pivo není Čech, jo. A to určitě tak jako je. Já dneska mám sobě 8 a je mi dobře a je mi tak, jak by Čechovi v téhle zimě republice asi mě obej, si myslím. A to takhle je, takže určitě jo. Já doufám, že je tady otevřený zadní vchod. Aby se nemusel chodit před ním. Bomba tady. Tady teď půjde, protože tady ten zadní vchod je samozřejmě sklepení. Je samozřejmě, co tu chodí. Tady co pod mě, nedá se tady svítit. Ustaví prostory. Takže, tak dobrý. Tak, už jsem tu. Teď půjdu do krámu, který je zhruba asi tady. Nevím, jestli to vidět, ale je opravdu kousíček. Hej, projdu zadním vchodem a zase vyjdu zadním vchodem a zase zajdu zadním vchodem do baráku. Což je výhoda, že já vlastně vyjdu s zadním vchodem z baráku, s zadním vchodem do večerky. Zase zpátky zadním vchodem z večerky ven a domů zase zadním vchodem. Takže jako je to jako ty zadní vchody já používám, protože tady tenisové ulici ze tenicích jsou více než nezbytné. Akorát se nacházíme tady u hřiště. Jo. Já jenom projdu vlastně přejdu vlastně tu vačku tady k obchodu. Jo. Koukám, že tady jdou nějaký lidi, tady to. Já mám skvět. Navíc tady tu nůž mám skvětě, mám ho legálně, jo. Úplně naprosto legálně. Proč? Důvod. Jako proč mi tady zase reklám? Tady ten krám zauzeli, protože bude 8. Krám je zavíval některý dřív. Že já se musím pospíšit. Tady ten krám, koukám, že zauzeli. Tady byl ten, tady z toho zadního vchodu, to je pro mě to nejvýhodnější stanovisko, ale má to tu výhodu, že vedle jsou hned další tři krámy. Takže si můžu skočit do dalších cer. Ale jak říkám, jsme tady v Teplicích, takže samozřejmě mají tady otevřeno limitovaní v těch krámech. V těch obchodech je to samozřejmě všechno limitos. Až ti ples mám, kde limitos. Ne, to je limitovaná situace. Limitovaná zkoušky. Ahoj, můžu ještě? Jenom pivo vemu a... Vemu si jenom pivo a cigarety, bensonky, prosím, jo? Benson, krátký. Jo. Ještě máš ještě otevřeno, víš? Jo, já byl tady taky u kamaráda, ten už má zauzeno. Tak jsem si říkal, že právě zkuším tobě, že ještě máš otevřeno. Koukám, že máš tady na skraze. Jasán. Děkuji ti za ty muži. Já taky díky moc, taky děkuju. A věř se hezky, a dobrou noc, hezky se vyspí. Ať máš cíl na zítřek. Jsi tady od 5, vidíte, 5, on je tady od 5 každý den. A ten týpek je od 5 do 8. Tamten je od 7 do 7, jo. Tam, kam jsem chtěl jít původně, ten je od 7 do 7, protože než se vyspí, ale tady ten plasovitý chlapík je tady od 5 do 8, jo. Všem je, bych řekl, až radikální rozdíl možná, jo. Ale bych řekl, až to přísný a možná někdy i jinak přísný. Jo, ale určitě důležité stanovisko této věci.
poznamenání a štipili z mánky a štipili z tuke a štipili z mánky kokolo dali vyčinel a štipili z mánky tuke vyčinel. Parlament se Roman tumel a štipili z mánky tumel a štipili z mánky tuk a štipili z mánky čaje kamantum. A naši peres, i naši vaves, a menze chodí šajdes, i rosingel javreský nás, o cigány z toho paša velgos, o rosingel nás, o paša velgos. Cigány z toho, o naši velgos, rove, o devra a štipeles mangere, štipeles na tu keres. Jo, a tím jsem vlastně chtěl tady říci, že v tomhle videu určitě je důležitý poznamená všechny fakty, ale ty fakty, jo, tohle video, co a tady nám osekali stromy, debra štipeles mangere stromes, štipeles a štipeles mange tuky, o debra tukes, i dálí kolkolo, a štipeles mange minčový kolkolo, a štipeles mange kolkolo minčovo. A štipeles mange debra kolkolo. A štipeles mange a štipeles mange tuky. A debra prostitutky. Tak to je moje věc, ne? Nechci děti. A nechci děti. Tak to je teda. Hluboce přijde. Zde můžu posvětit tu jelou pičkou. Mě jako čakrány, to mě nezajímá tady ty pičoviny úskalý. A tady nejde svítit, tady třeba jako je na svícení, ale posvětit si budu bohužel muset až na místě. Třeba tady. Tak. A můžu jít svojí krasový jízdou určitě. Tady můžu jít tu baterku. A určitě to video můžu vydat.